Dobrý večer. Kromě posledního rozloučení s Libuškou Šafránkovou pro veřejnost tady v Praze se s ní dnes rozloučila také její rodina v jejich rodných Šlapanicích u Brna. Nebe opět plakalo, stejně tak jako před týdnem. Ale teď už mnohem víc přímo z místa moje kolegyně Kristýna Beranová. Praha je stále v režimu téměř bez turistů, jo? Možná i proto teď mají filmové myši pré. Takže vlastně jsem chtěla říct, že v Praze je hlava na hlavě. Ta filmová. Co by podle vás nemělo chybět na žádné letní zahradní party? No, tak za mě je to určitě dobrá parta přátel a drink, jo? A mně to třeba úplně stačí. Jak to má třeba takový Miraj Navrátil? Tenisová šampionka Bára Strýcová je sice v 7. měsíci těhotenství, ale tenisového kempu pro děti se nevzdala. Vlastně ničeho se moc nevzdala. Tak proč taky, že jo, by měla? Těhotenství prostě není nemoc. Některá překvapení píše sám život. Kolegyně Markéta Křivánková překvapila Carlose Vémolu, což si myslím, že se ne úplně každému jen tak jako povede. Carlos Vémola si totiž nadělil ke svým 36. narozeninám show, ve které vypráví svůj životní příběh. A do této show měl přijít tajemný host, o kterém Carlos nevěděl. No, já si myslím, že Markéta z toho vybruslila skvěle s humorem. Sledujte. Určitě u toho budeme. Jsme totiž všude. My vám přejeme krásný zbytek večera. Užijte si prodloužený víkend, má být hezké počasí a vyražte třeba někam do přírody. Prostě mějte se hezky. Naschledanou zítra.